Příběh, který vám vyprávěli v učebnicích a večerních zprávách, jsou jen ozdobou postavenou tak, aby skryla mechanismy skutečné moci. Jsme zvyklí věřit, že svět se řídí zákony a náhodou, ale co když je každá klíčová událost minulého století rafinovaně zorganizovaný akt? Od výstřelů v Dallasu po tajemné ticho v cele na Manhattanu se táhne stejná neviditelná nit. Toto vlákno je utkáno z kompromitujících důkazů, krve a absolutní kontroly. Když se opona zvedne, vidíme nejen jednotlivé skorumpované politiky, ale celý systém, který ničí každého, kdo se mu odváží podívat do očí. Dnes se podíváme na ty soubory, které měly shořet, a spojíme tečky, které se po desetiletí snažili vymazat z historie. Připravte se vidět pravou tvář těch, kteří se považují za architekty naší reality. Toto je cesta do samotných hlubin stínů, kde pravda stojí život. Svět se zastavil 22. listopadu 1963, když kulka ukončila život muže, který se rozhodl zpochybnit systém. Tento příběh ale začal mnohem dříve a neskončil onoho osudného odpoledne. Pokračuje právě teď, v uzavřených klubech, na soukromých ostrovech a v kancelářích, kde se nevedou žádné minuty. Mezi průměrným člověkem a skutečným mechanismem moci je neviditelná bariéra, skleněná stěna. Vidíme jen odrazy, zkreslené stíny toho, co se skutečně děje. Záhada smrti 35. prezidenta Spojených států a podivný osud miliardáře, který vlastnil tajemství nejmocnějších lidí planety, nejsou jen dva kriminální případy. Jedná se o dva póly stejného systému udržování moci. Tento systém funguje na strachu a závislosti. Když se pozorně podíváte na zpravodajské záběry z Dallasu, všimnete si víc než jen chaosu. Uvidíte zvláštní soudržnost ve způsobu, jakým se prostor kolem cíle vyčistil. Stejně tak o desítky let později kamery v nejbezpečnějším vězení na světě náhle potemněly, právě když Jeffrey Epstein zůstal sám. Náhoda? Ve světě velké politiky je náhoda slovo, kterým se maskuje profesionální práce zpravodajských služeb. Elita se po staletí nezměnila. Mění se pouze způsoby ovládání. V polovině 20. století stačilo odstranit vůdce, který chtěl rozpustit stínové struktury. Ve 21. století se metody staly sofistikovanějšími. Proč zabíjet, když můžete vlastnit duši člověka přes jeho nejtemnější slabosti? Ostrov v Karibiku se stal moderním ekvivalentem politického vydírání. Tam se mezi azurovými vlnami a luxusními vilami ukoval nový řetěz spojující krále, prince a prezidenty. Každý, kdo spadl do Epsteinovy sítě, se stal součástí obrovského mechanismu. Nebylo to jen zlozvyk průmyslu, byla to laboratoř na výrobu ovladatelných panenek. A pokud byl John Kennedy tím, kdo se pokusil tyto nitě přestřihnout, pak Epstein byl ten, kdo je utkal. Oba ale dopadli stejně, když jejich existence začala ohrožovat integritu celého systému, byli z rovnice jednoduše vymazáni. Tragédie v Dallasu byla ukázkou síly, to byl signál pro všechny. Nikdo není nad konstrukcí. Smrt v cele na Manhattanu byla mrchožrout. Když se nástroj příliš zašpiní a začne přitahovat zbytečnou pozornost, je vyhozen. To nejhorší ale nespočívá v samotných násilných činech, ale v tom, jak dovedně jsou stopy skryty. Tisíce stránek dokumentů souvisejících s případem Kennedyho zůstávají utajeny pod záminkou národní bezpečnosti. Epsteinův ostrovní seznam hostů obsahující jména těch, kteří určují osud světa, zmizel v právním bludišti.
Bylo nám řečeno, že to jsou konspirační teorie, aby se zdiskreditovala samotná možnost hledání pravdy. Ale fakta jsou tvrdohlavé věci. Proč byla Kennedyho limuzína okamžitě zbavena důkazů, než ji mohli odborníci prozkoumat? Proč klíčoví svědci v případu Epstein najednou stichli nebo zmizeli? Odpověď je jednoduchá a děsivá zároveň. Ti, kdo by měli tyto zločiny vyšetřovat, jsou často jejich příjemci. Zabýváme se kontinuitou. Metody vyvinuté před desítkami let se pouze zdokonalují. Jestliže dříve skrývání pravdy vyžadovalo tuny papíru a podplacené redaktory novin, dnes stačí algoritmy sociálních sítí a nekonečný informační šum. Pravda se topí v oceánu lží a přesně toho se snaží dosáhnout. Naším úkolem je ponořit se do tohoto oceánu a dosáhnout DNA, kde leží odpovědi. John Kennedy jednou řekl, že samotná povaha tajných společností je v rozporu se svobodnou a otevřenou společností. Pochopil, že za fasádou demokracie se schyluje k něčemu jinému, stínové vládě, která není podřízena nikomu kromě svých vlastních zájmů. Jeho pokus vrátit moc lidu byl považován za zradu. Jeho smrt byla inaugurací nové éry. Éry, kdy se strach z odhalení stal hlavním nástrojem kontroly. A Jeffrey Epstein byl ideálním funkcionářem této éry. Shromáždil zlatý fond usvědčujících důkazů a zajistil, že správní lidé budou činit správná rozhodnutí. Ale co se stane, když systém selže? Kdy se protrhne závoj a obyčejní lidé se začnou ptát? Začne proces nouzového odstranění. Příběh těchto dvou mužů je zrcadlem, které odráží skutečnou strukturu našeho světa. Toto je příběh o tom, jak elity za každou cenu chrání svá tajemství a mění celé státy jako rukojmí svého mlčení. A abychom pochopili, jak je s námi dnes manipulováno, musíme se vrátit do onoho dne, kdy se dallaské slunce odráželo na hlavní pušky a porovnat tento lesk s chladným světlem lamp v cele číslo 7. Když ozvěna střelby z Dealey Plaza utichla, začal proces, který se stal standardem pro všechna následující zastírání. Nebyl to jen chaos prvních pár hodin. Byla to organizovaná dekonstrukce reality. Zatímco země plakala před televizními obrazovkami, ti, co stáli ve stínu, už vyklízeli prostor. Limuzína, ve které skončil prezidentův život, místo toho, aby se stala hlavním důkazem století, byla okamžitě odeslána k důkladnému umytí. Krev, úlomky kostí a úlomky důkazů byly splachovány vodou z hadic pod dohledem lidí ve formálních oblecích. To bylo první pravidlo systému. Pokud důkazy odporují oficiální verzi, musí zmizet. Lékařská pitva v Dallasu a následné vyšetření ve Washingtonu se změnily v neskutečnou frašku. Lékaři v Texasu viděli jednu věc. Vstupní otvor v krku, což znamenalo, že byl střelen zepředu. Ale než tělo dorazilo do hlavního města, vyprávění se změnilo. Rány se záhadně morfovaly, aby odpovídaly teorii osamělého střelce v zádech. Tato manipulace s tělem první osoby státu se stala základem největší lži 20. století. Pokud byli schopni změnit fakta o prezidentově smrti, co jim bránilo udělat totéž o desetiletí později v manhattanské vězeňské cele? Paralely jsou děsivé svou přesností. V případě Epsteina vidíme stejnou mechaniku řízeného chaosu. Bezpečnostní kamery, které měly zaznamenat každý pohyb na chodbě vedoucí k cele číslo 7, náhle selhávají. 2 dozorci, kteří mají kontrolovat vězně každých 30 minut, usnou ve stejnou dobu. To není jen nedbalost.
Toto je podpis stejné struktury, kvůli které zmizeli klíčoví svědci v Dallasu. V 1963 letech, během prvních 3 let po tragédii, zemřelo za podivných okolností více než 50 lidí, tak či onak spojených s událostmi v Dallasu. Nehody, náhlá onemocnění, sebevraždy, seznam rostl, až byla pravda pohřbena pod tíhou náhrobků. Kdo byli strůjci tohoto ticha? V centru vyšetřování Kennedyho smrti byl Allen Dulles, muž, kterého prezident po fiasku v zátoce Sviní vyhodil z funkce ředitele ústřední zpravodajské služby. V ironii hraničící s výsměchem se právě Dulles stal klíčovou postavou Warrenovy komise, která určovala, která fakta se dostanou k veřejnosti a která budou hluboce tajná. To je nejvyšší forma cynismu. Svěřit vyšetřování zločinu osobě, která oběť nenáviděla víc než kdokoliv jiný na světě. O 55 let později systém použil stejnou taktiku. Když kauza Epstein začala ohrožovat ta největší jména, vedli vyšetřování lidé, jejichž kariéra a blahobyt přímo závisely na tom, zda obsah jeho trezorů zůstane utajen. Epsteinovu smrt v srpnu 2019 vylíčil zlomený muž jako akt zoufalství. Ale ti, kteří znali jeho metody, pochopili, že Epstein nebyl z těch, kteří by se měli vzdát. Byl to hráč, který držel trumfy proti králům. Jeho smrt byla pro elitu jedinou možností, jak zrušit sázky. Nejsilnější zbraní v systému není kulka ani jed. To je kontrola nad informacemi. Po Kennedyho atentátu vydala ústřední zpravodajská služba tajnou směrnici číslo 1035-967. Právě v tomto dokumentu byl poprvé instruován termín konspirační teoretik, který má být použit k diskreditaci každého, kdo pochybuje o oficiálních zjištěních Warrenovy komise. Tato fráze se stala duševním vězením. Jakmile to řeknete, vážná diskuze ustane. Jste zobrazováni jako vyvrhel, snílek, šílenec? To vytváří ochranou kopuli nad zločiny nejvyššího stupně. Jsme zvyklí uvažovat o moci jako o něčem legálním, založeném na volbách a zákonech. Ale za touto fasádou se skrývá hluboký stát, neviditelná síť byrokratů, zpravodajských služeb a miliardářů, jejichž zájmy se s příchodem nového prezidenta nemění. Kennedy byl posledním, kdo této síti otevřeně vyhlásil válku. Plánoval zbavit ústřední zpravodajskou službu jejího mocenského monopolu a vrátit pravomoc tisknout peníze vládě, nikoli soukromým bankám. Byl to rozsudek smrti. Epstein byl nástrojem této sítě v nové době. Jeho úkolem nebylo přímo měnit politiku, ale učinit politiky ovladatelnými. Vydírání je účinnější prostředek než vražda. Ale když se nástroj stane toxickým, je zneškodněn se stejnou bezohledností, s jakou byl zlikvidován prezident v Dallasu. Bylo nám řečeno, že tyto události nemají nic společného kromě času. Ale když se podíváme pozorně, vidíme stejné otisky prstů na rukojeti historie. Pravda o Dallasu je stále uchovávána v archivech, k nimž je přístup omezen z důvodů národní bezpečnosti. Co je to za bezpečnost, která vyžaduje skrýt pravdu o smrti vůdce po 60 letech? Odpověď je zřejmá. Bezpečnost systému funguje dodnes. Stejné mechanismy, které skrývaly podrobnosti o dráze kulky v 1963, skrývaly seznam návštěvníků ostrova pedofilů v 21. století. Jedná se o nekonečný řetězec tajemství, kde jeden článek drží druhý a pokud se i jeden zlomí, celá struktura, na které je založena moc moderních elit, se zhroutí.
A nyní se dostáváme do bodu, kdy je stále obtížnější tuto strukturu udržet. Tajemství začnou prosakovat zdymy, které se zdály neproniknutelné. Když 22. listopadu 1963 skládal Lyndon Johnson na palubě prezidentského letadla přísahu, stála vedle něj Jacqueline Kennedyová v obleku potřísněném krví svého manžela. Tento rám se stal symbolem nejen změny moci, ale i jejího uchvácení. V tu chvíli starý svět, který věřil v ideály a právo, konečně ustoupil nové architektuře vládnutí. Architektura, kde klíčovým nástrojem nebyl hlas voliče, ale složka s usvědčujícími důkazy v sejfu ředitele Federálního úřadu pro vyšetřování. John Edgar Hoover, muž, který vedl úřad po desetiletí, byl skutečným architektem systému vydírání. Pochopil, kulka může zabít jednoho člověka, ale strach z odhalení může donutit celou generaci politiků, aby se podřídila. Hoover shromáždil dokumenty o všech, od senátorů až po samotného Kennedyho. Věděl o každé slabosti, každé tajné schůzce, každém kostlivci ve skříni. Byla to první verze sítě, která měla být zdokonalena o 50 let později v tropickém ráji na Panenských ostrovech. Pokud se pokusili fyzicky zničit Kennedyho pro jeho touhu rozbít ústřední zpravodajskou službu na 1000 kousků, pak jsou moderní vůdci morálně zničeni a zapojují je do her, ze kterých není cesty ven. Jeffrey Epstein nebyl oslnivý finančník, jak se ho tisk snažil vylíčit. Jeho náhlé bohatství, které přišlo z ničeho nic, a přístup k neomezeným zdrojům naznačovali, že je pouze frontmanem mnohem mocnějších struktur. Byl to novodobý Hoover, ale místo zaprášených souborů používal v ložnicích svých sídel skryté kamery s vysokým rozlišením. Technologie pastí na med je stará jako čas, ale elity ji proměnily v základ své bezpečnosti. Ostrov Little St. James Island nebyl místem dovolené, ale obřím studiem pro nahrávání usvědčujících důkazů. Když princové, prezidenti a technologický magnáti dorazili na ostrov, ochotně vstoupili do pasti, která je připravila o jejich vůli na další desetiletí. Systém již nepotřeboval odstřelovače v oblasti. Proč riskovat veřejnou vraždu, když můžete světového vůdce držet pod krkem pomocí videozáznamů jeho nejhanebnějších zločinů? Spojení mezi Dallasem a Epsteinovým ostrovem je jasné, když se podíváte, kdo poskytl obálku. V roce 1963 to byli vrcholní představitelé zpravodajských služeb a vojensko-průmyslového komplexu, kteří se obávali, že Kennedy zastaví válku ve Vietnamu a připraví je o mnohamiliardové zisky. V případě Epsteina jde o ty též globální hráče, kteří potřebují poslušnou politickou třídu k prosazování svých zájmů. Epsteinův seznam hostů je seznam těch, kteří rozhodují o sankcích, válkách a ekonomických krizích. Je zajímavé, že po Kennedyho smrti vedli všechny nitky vyšetřování k Lee Harvey Oswaldovi, muži s mimořádně zvláštní biografií spojenou jak se Sovětským svazem, tak s americkou rozvědkou. O 2 dny později byl vyloučen v přímém televizním přenosu, aby nikdy nepromluvil. Smrt Jeffreyho Epsteina v celé metropolitního nápravného centra je Oswaldovým odstraněním naší doby. Epstein věděl příliš mnoho a jakmile byl vyšetřován, začal představovat smrtelnou hrozbu pro systém. Jeho sebevražda byla provedena se stejnou vzdorovitou drzostí jako zastřelení Jacka Rubyho v policejním suterénu v Dallasu. Je to, jako by nám systém říkal, ano, udělali jsme to a nemůžete nic dokázat. Ale proč se tato tajemství začínají objevovat právě teď? Protože řídící systém začal selhávat.
V éře digitální transparentnosti je skrývání pravdy stále dražší. Elity se však nevzdávají. Používají taktiku zaplavování informací. Pro každé zrnko pravdy o Epsteinových spojeních se světovými zpravodajskými službami se sypou tuny dezinformací a absurdních teorií, takže průměrného člověka prostě unavuje snažit se na to přijít. Stejně jako za posledních 60 let byly o atentátu na Kennedyho napsány tisíce knih, které odvedly vyšetřování od skutečných strůjců. Musíme pochopit, nejde jen o kriminální příběhy. Toto je kronika státního převratu, který trvá desítky let. V roce 1963 byl národ zbaven práva vybrat si vůdce, který by se nebál vyzvat stínové struktury. Dnes je národu prostřednictvím postav jako Epstein odnímáno právo na morálku a samotnou spravedlnost. Žijeme ve světě, kde je spravedlnost selektivní a pravda je utajována pod záminkou ochrany právě těch lidí, kteří ji ničí. V tomto stínovém divadle byl Kennedy posledním hercem, který se pokusil strhnout masky. Jeho smrt se stala poučením pro všechny následující obyvatele Bílého domu. Poselství bylo jasné. Můžete spravovat rozpočty a pronášet projevy, ale neodvažujte se sahat na skutečné mechanismy moci, finance a inteligenci. Epstein byl tím, kdo prosadil toto pravidlo v novém století a vytvořil systém naprosté závislosti elity na jejich psovodech. A když začneme tato fakta srovnávat, otevře se před námi obraz nikoli náhodných tragédií, ale jediného plánu na zotročení lidstva neřestmi a strachem těch, kteří nám vládnou. A další kapitola tohoto plánu nás zavede do nejtemnějšího místa, kde se potkávají finance s okultismem a naprostým nedostatkem lidskosti. Abyste pochopili, proč jsou kulky v Dallasu a podivná smrt v manhattanské cele součástí stejné rovnice, musíte se podívat na to, čeho si elity cení nade vše. Právo tisknout peníze a právo vyváznout beztrestně. 4. června 1963 podepsal John Kennedy to, co mnozí historici považují za jeho skutečný rozsudek smrti. Byl to dekret číslo 11110. Tímto gestem prezident vrátil vládě Spojených států právo vydávat měnu krytou stříbrem a obešel tak soukromý subjekt, federální rezervní systém. Zasáhl do svatyně svaté moci stínu, monopol těch, kteří kontrolují globální dluh. Peníze jsou mízou systému a tajné služby jsou jeho imunitním systémem. Když se Kennedy pokusil změnit finanční řád, okamžitě se z vůdce národa stal nebezpečný virus, který musí být zničen. Ale atentát na prezidenta je extrémní opatření, které vyžaduje obrovské úsilí k zakrytí stop. Postupem času si elity uvědomily, že mnohem efektivnější je proroka nezabít, ale koupit si jeho doprovod nebo z něj udělat spolupachatele zločinu. Zde přicházejí na scénu postavy jako Jeffrey Epstein. Svět se dlouho divil. Kde se vzal skromný učitel matematiky se stovkami milionů dolarů? Oficiální verze geniálního investora se rozpadne při prvním setkání s realitou. Jeho jediný významný klient, miliardář Leslie Wexner, dal Epsteinovi kontrolu nad celým svým majetkem, včetně jeho osobní jachty a sídla v New Yorku. Takovou důvěru nelze vysvětlit finančním ziskem. Byla to platba za něco jiného. Epstein byl pokladníkem lidských duší. Jeho cílem bylo vytvořit uzavřený ekosystém, kde byly peníze a neřest tak těsně propojeny, že účastníci už nemohli rozlišovat jedno od druhého. Když Alexander Acosta
bývalý federální žalobce, který v roce 2008 pracoval na případu Epstein, později vysvětlil, proč souhlasil s bezprecedentně mírnou dohodou se zločincem, pronesl větu, která měla hřímat po celém světě. Bylo mi řečeno, že Epstein patří ke zpravodajským službám. Toto přiznání otevírá dveře do nejtemnější místnosti v zákulisí. Epstein nebyl jen zhýralec. Byl to vedoucí pracovník pracující na pomezí financí, politiky a špionáže. Jeho ostrov byl laboratoří pro sběr dat k vydírání těch, kteří vládnou světu. Představte si mechanismus, ve kterém je každé kolečko senátorem, princem nebo šéfem technologické korporace. Všechny spojuje jedno tajemství, jeden zločin spáchaný na Karibském ostrově pod dohledem skrytých kamer. Tento řídící systém je mnohem vyspělejší, než jaký měl Hoover k dispozici v 60. letech. Nyní kompromitující důkazy nejsou jen složka v archivu, je to digitální kód, který může okamžitě zničit jakoukoliv pověst. A pokud Kennedy bojoval proti uzavřeným společnostem otevřeně, pak byl Epstein živým stělesněním právě této společnosti. Ale je tu ještě jedna hlubší souvislost. Oba případy jsou protchnuty symbolikou, kterou elity používají jako svůj podpis. Místo Kennedyho vraždy, Dealey Plaza, bylo místem prvního zednářského chrámu v Dallasu. Podivný chrám na Epsteinově ostrově s modrými pruhy a zlatou kupolí zmátl architekty, ale měl hluboký význam pro ty, kteří rozumí řeči okultních znaků. To nejsou jen rozmary bohatých. Je to způsob, jak označit území, deklarovat své právo, stát nad lidskou morálkou a božským zákonem. Pro tyto lidi jsme jen zdroj. V jejich očích byla Kennedyho smrt nezbytnou nápravou kurzu a vykořisťování dětí na ostrově bylo pouze nástrojem k zajištění loajality v rámci jejich kasty. Když se podíváme na fotografie Epsteina s Billem Clintonem, Donaldem Trumpem nebo princem Andrewem, vidíme víc než jen drby. Vidíme síť, ve které je každý uzel svázán tak pevně, že jakýkoliv pokus o uvolnění vede k udušení. Ve 2019 se však systém potýkal se stejným problémem jako v 63. Začalo vycházet příliš mnoho informací. Epstein se z cenného aktiva stal smrtelnou hrozbou pro celý globální web. Pokud by začal mluvit u soudu, mohli by být na lavici obžalovaných celé dynastie a vlády. A pak fungoval stejný protokol jako v Dallasu. Tentýž neviditelný režisér vydal rozkaz: odstraňte svědka. Epsteinova smrt byla zarámována vzdorným cynismem. Bezpečnostní protokoly byly porušeny na všech úrovních. A stejně jako Warrenova komise nakrmila svět absurdní teorií Magic Bullet, moderní média začala vysílat příběh o náhlé sebevraždě muže, který si jen pár dní předtím koupil novou nemovitost a plánoval dlouhodobou právní obranu. Žijeme v době velkého podvodu, kde jedna lež překrývá druhou a vytváří kolem vládnoucí třídy neproniknutelné brnění. Ale když se pozorně podíváte na praskliny v tom brnění, můžete vidět, jak strach z odhalení způsobuje, že dělají chyby. Zákonů se nebojí, zákony si píší sami. Obávají se okamžiku, kdy si kritická masa lidí uvědomí, že Dallas a ostrov Little St. James nejsou rozdílné příběhy. Je to stejná válka. Válka o právo člověka znát pravdu o tom, kdo má skutečně prst na tepu dějin. A tato válka nyní vstupuje do své nejakutnější fáze. Archivy začínají hořet tajemství, která byla uchovávána po celá desetiletí, a plameny již nelze uhasit. Abyste pochopili, jak se lži stávají oficiálními příběhy,
musíte se podívat na to, kdo píše scénáře večerních zpráv. V polovině 20. století spustila Ústřední zpravodajská služba jeden z největších programů na manipulaci s veřejným míněním s kódovým označením Mockingbird. Myšlenka byla jednoduchá a děsivě účinná. Najmout stovky vlivných novinářů, redaktorů a vlastníků novin, aby vysílali požadovaný příběh. Když se v Dallasu ozvaly výstřely, tento stroj šel na maximum. Zatímco byl národ ve stavu šoku, Mockingbird už vnášel do myslí lidí myšlenku osamělého šílence Lee Harvey Oswalda, čímž odřízl jakékoliv otázky o komplicích nebo zákaznících. Tato technologie hromadného ovládání mysli nezmizela s koncem studené války. Pouze se vyvinul a stal se neviditelnou cenzurou digitálního věku. Proč příběh Jeffreyho Epsteina zůstával po desetiletí ve stínu, ačkoliv jeho podivné sklony byly známy ve všech větších publikacích v New Yorku a Londýně? Odpověď spočívá ve stejném systému elitní ochrany. Novináři, kteří se pokusili toto téma nastolit, čelili tvrdému odporu vlastních redaktorů. Jednou z nich byla Virginia Giuffreová, jejíž svědectví bylo po léta ignorováno předními televizními sítěmi. Systém Mockingbird v 21. století funguje prostřednictvím strachu ze ztráty přístupu k nejvyšším kruhům a přímých hrozeb žalobami, které by mohly zruinovat jakoukoliv publikaci. Dallas a Karibský ostrov však spojuje ještě zlověstnější nit, postava konektora. V případě Kennedyho to byli lidé jako Clay Shaw, jediný muž, který stanul před soudem na základě obvinění ze spiknutí, jehož zpravodajské vazby byly prokázány až desítky let po jeho smrti. V případě Epsteina to byla Ghislaine Maxwellová. Její otec, mediální magnát Robert Maxwell, jehož záhadná smrt v roce 1991 u pobřeží Kanárských ostrovů stále vyvolává otázky, byl hluboce zapojen do zpravodajských aktivit několika zemí, od izraelského Mossadu po britské MI6. Ghislaine nejen zásobovala dívky, byla architektem logistiky, která zajistila bezpečnost a soukromí nejmocnějším lidem planety. Byla dědičkou metod svého otce, který po desetiletí sloužil jako most mezi světem politiky a světem špionáže. Jestliže Kennedyho atentát byl operací k odstranění nepohodlného vůdce, pak projekt Epstein-Maxwell byl operací k vytvoření pohodlné elity. Jediný rozdíl je v metodě kulka versus čočka skryté kamery. Zvláštní pozornost by měla být věnována těm, kteří se pokusili mluvit a zaplatili za to. Dorothy Kilgallen, jedna z nejslavnějších novinářek své doby, byla jediná, kdo dokázal udělat rozhovor s Jackem Rubym, mužem, který zabil Oswalda. Otevřeně prohlásila, že se chystá vyhodit do vzduchu případ Kennedy a dokázat, že oficiální verze byla lež. V roce 1965 byla nalezena mrtvá ve vlastní posteli. Oficiální příčinou bylo předávkování, ale její poznámky o rozhovoru s Ruby zmizely beze stopy. Její smrt se stala varováním pro každého, kdo se rozhodne ponořit se příliš hluboko do záležitostí nedotknutelných. Srovnejte to s osudy těch, kteří se v polovině roku 2000 pokusili odhalit Epsteinovu síť. Policisté z Palm Beach, kteří jako první zahájili vyšetřování, čelí bezprecedentnímu tlaku federálních úřadů. Důkazy zmizely, svědci náhle změnili své svědectví a žalobci obdrželi telefonáty z Washingtonu požadující, aby zpomalili. Je to stejná potlačovací mechanika, jakou jsme měli před 50 lety. Systém chrání své pracovníky, dokud jsou užiteční, a ničí každého, kdo se pokusí prolomit ticho. Musíme si položit otázku, proč
Tyto dva případy vyvolávají tak bouřlivou reakci úřadů. Proč jsou tisíce stránek dokumentů o Kennedyho případu stále klasifikovány jako tajné o 6 desetiletí později? A proč se pevné disky zabavené z Epsteinova sídla ještě nezveřejnily a jejich obsah nevedl k hromadnému zatýkání v nejvyšších vrstvách moci? Odpověď je děsivá ve své jednoduchosti. Tyto archivy obsahují informace, které by mohly zničit legitimitu celého moderního politického systému. Pokud připustíme, že americký prezident byl zavražděn zpravodajskými službami jeho vlastní země, bude to znamenat konec americké demokracie, jak se učí ve školách. Pokud připustíme, že současní světoví vůdci byli po desetiletí na háku pedofilního vyděrače, způsobí to globální kolaps důvěry ve všechny mocenské instituce. Elity to vědí. Jejich přežití přímo závisí na jejich schopnosti udržet pravdu pod zámkem. V 1963 použili odstřelovače a podplacené patology. Ve 2019 byly kamery vypnuty a stráže spaly. Metody se staly čistšími, ale cíl zůstává stejný. Udržení kontroly. Nevidíme dva izolované případy, ale souvislou linii kontroly prostřednictvím zločinu. A pokaždé, když v televizi slyšíme frázi konspirační teorie, musíme si připomenout, toto je stigma, které vymyslela CIA, abyste si nevšimli, jak se vám před očima přepisují dějiny a za falešné úsměvy politiků se skrývá chladná vypočítavost těch, kteří se nikdy neobjeví ve světle reflektorů. Nyní se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu. Jak se tyto mechanismy používají k utváření naší budoucnosti, kdy se svobodná vůle stává pouhou iluzí pro ty, kteří neznají pravdu. V polovině 70. let minulého století, kdy se v kuloárech moci ještě rozléhala ozvěna výstřelů v Dallasu, se americká společnost dostala až na samý okraj propasti, za níž se skrývala pravda. Církevní komise, formální vyšetřování zpravodajských služeb zahájené v roce 1975, bylo první, kdo zvedl oponu toho, co to vlastně neviditelná moc je. Svět se s hrůzou dozvěděl o projektu MK Ultra, ve kterém ústřední zpravodajská služba prováděla nelidské experimenty s ovládáním mysli. Objev poskytl vodítka k tomu, jak systém trénuje své pachatele. Od osamělých ozbrojenců po ty, kteří tiše sledují zločiny na nejvyšších úrovních. Souvislost mezi ovládáním mysli a případem Epstein je mnohem hlubší, než se na první pohled zdá. Mnohé z obětí, které prošly ostrovem Little St. James Island, popisovaly stav podivné disociace, jako by byly pod vlivem nejen drog, ale také silných psychologických technik k potlačení vůle. Epstein nezbíral jen usvědčující důkazy. Byl posedlý myšlenkou transhumanismu a eugeniky. Financoval špičkový výzkum v oblasti genetiky a umělé inteligence a obklopil se některými z největších mozků naší doby. Proč potřebuje miliardářský pedofil přednášky o kvantové fyzice a změně lidského genomu? Odpověď spočívá v dlouhodobé strategii elit. Hledají cesty nejen k ovládnutí světa, ale také k biologickému upevnění své převahy. V roce 1963 Kennedy představoval hrozbu pro starou gardu, která svou moc postavila na strachu z jaderné války a nekonečných vojenských rozkazech. Epstein se ve 21. století stal součástí nové architektury řízení, takové, kde technologie a biologie nahrazují hrubou sílu. Byl spojovacím článkem mezi světem stínové inteligence a světem nové vědy.
Jeho spojení s EMIT a Harvardem nebyla náhoda. Šlo o pokus elity privatizovat budoucnost vytvořením uzavřeného klubu supermanů, pro které jsou zákony a morálka obyčejných smrtelníků jen nepříjemnou překážkou. Na začátku 90. let novinář Danny Casolaro zkoumal to, co nazval chobotnicí. Byla to globální síť zkorumpovaných politiků, zpravodajských služeb a organizovaného zločinu. Casolaro tvrdil, že našel důkazy o tom, jak byl vládní software Promise používán ke špionáži občanů a manipulaci s finančními trhy. Byl nalezen mrtvý v hotelové koupelně v srpnu 1991. Jeho zápěstí byla pořezaná tak hluboko, že byly přeťaty šlachy. Bylo téměř nemožné to udělat sám. Všechny jeho poznámky o chobotnici zmizely. Casolaro se stal obětí stejného mechanismu, který vyřadil Dorothy Kilgallen v 60. letech a Jeffreyho Epsteina ve 2019. Systém netoleruje ty, kteří se snaží spojit nesourodé detaily do jednoho obrazu. Vidíme, jak stejné rodiny a korporace sponzorovaly politiky během Kennedyho éry a pokračují v tom i dnes, což vytváří iluzi volby. Deep State není tajná vláda v suterénech, je to kontinuita zájmů. Když v roce 1979 sněmovní výbor pro atentáty oficiálně připustil, že na Kennedyho smrti pravděpodobně došlo ke spiknutí, bylo toto přiznání pohřbeno pod lavinou nových krizí a informačních válek. Systém dokázal proměnit uznávaný fakt v další teorii, kterou lze ignorovat. Stejně tak jsou dnes ignorována fakta o Epsteinových napojeních na vysoké úředníky Ministerstva spravedlnosti. Proč muž odsouzený za sexuální zločiny proti nezletilým nadále navštěvoval Bílý dům a obědval s šéfy velkých bank? Protože patřil do světa, kde spoluúčast je vstupenkou. Epsteinův ostrov nebyl jen místem neřesti, byl to rituál průchodu. Ti, kdo vstoupili na tento břeh, nechali své svědomí v rukou těch, kdo drželi fotoaparáty. Toto je nejvyšší forma kontroly. Dobrovolné otroctví prostřednictvím strachu z odhalení. Je zajímavé, že ihned po Epsteinově smrti začala masivní mediální kampaň diskreditovat každého, kdo pochyboval o oficiální verzi sebevraždy. Psychologové a bezpečnostní experti jednomyslně tvrdili, že to se stává, zcela ignorujíc fakta o falšování protokolů a absenci videonahrávek. Toto je klasická taktika psychologické války vypracovaná ve Warrenově komisi. Přimět člověka pochybovat o vlastních očích a zdravém rozumu. Pokud vidíte, že jsou kamery vypnuté a stráže spí, řeknou vám, že jde o nehodu. Pokud vidíte, že kulka ve vzduchu mění svou trajektorii, je vám řečeno, že nerozumíte balistice. Na státní úrovni čelíme tomu, čemu se říká gaslighting. Elity nás po desetiletí cvičí, abychom věřili, že pravda je příliš složitá na to, abychom ji pochopili, a že je lepší věřit oficiálním zdrojům. Tyto zdroje jsou však sami součástí systému zakrývání. V 1963 zabili naději na změnu. Ve 2019 zabili možnost spravedlnosti. Ale nejnebezpečnější pro ně je, že mechanismy jejich práce se staly příliš zřejmými. Když se dnes podíváme na strukturu moci, vidíme, že stojí na dvou pilířích, na utajení a kompromitujících důkazech. Odstraňte tajemství z Kennedyho případu a uvidíte tváře těch, kteří dali rozkaz. Odhalte usvědčující důkazy z Epsteinových sejfů a uvidíte ty, kteří dnes vládnou světu.
To je důvod, proč tyto soubory nebudou nikdy otevřeny dobrovolně. A proto je boj o tyto informace bojem o samotné přežití lidstva jako svobodného druhu. Posouváme se na další úroveň této hry, kde se sázky ještě zvyšují a masky začínají sklouznout z tváří, které jsme zvyklí vídat každý den ve zprávách. Opravdová síla nikdy nekřičí, šeptá v soumraku uzavřených kanceláří a umlčuje ty, jejichž křik může narušit její klid. Pokud si myslíte, že atentát na prezidenta nebo smrt miliardáře ve vězení je konec příběhu, jste na omylu. Toto je jen začátek procesu hlubokého zmrazení pravdy. Nejstřeženějším tajemstvím elit není to, že páchají zločiny, ale jak tyto zločiny proměňují v nástroje globálního vládnutí. Každá nevyřešená záhada je cihlou ve zdi, která nás odděluje od reality. A dnes uvidíme, jak se tato zeď stavěla desítky let a spojovala zájmy zpravodajských služeb, královských dynastií a těch, kteří se považují za nadřazené všem zákonům. Ve světě stínů existuje pojem nedotknutelné aktivum. Jedná se o osobu nebo strukturu, která má takový objem destruktivních informací, že jejich vystavení se rovná výbuchu termonukleární nálože v centru civilizace. Jeffrey Epstein byl právě takovým přínosem, ale nepřišel z ničeho nic. Abyste pochopili jeho skutečnou roli, musíte se vrátit k událostem, které následovaly po atentátu na Johna F. Kennedyho a zjistit, jak si zpravodajské agentury uvědomily, že fyzická likvidace byla příliš špinavá, vydírání bylo mnohem účinnější. Jednou z nejzáhadnějších a nejméně diskutovaných souvislostí v Kennedyho aféře je konflikt mezi prezidentem a izraelským vedením o jaderné centrum Dimona. V roce 1963 Kennedy striktně požadoval inspekce tohoto místa, protože se obával jaderného závodu na Blízkém východě. Jeho smrt tento tlak náhle zmírnila a otevřela cestu k nové geopolitické realitě. O desítky let později se právě vazby s izraelskou zpravodajskou službou Mossad staly ústředním tématem při diskusích o aktivitách Epsteina a jeho partnerky Ghislaine Maxwellové. Její otec Robert Maxwell byl po své záhadné smrti v roce 1991 pohřben na Olivové hoře v Jeruzalémě s poctami hodnými hlavy státu. Ceremoniálu se zúčastnilo 6 současných a bývalých šéfů izraelských zpravodajských služeb. Proč? Protože Maxwell a později Epstein sloužili jako most mezi zájmy západních elit a tajnými operacemi na Blízkém východě. Epstein byl trojitý agent vlivu. Pracoval pro ty, kteří zaplatili, a pro ty, kteří mu umožnili pokračovat v jeho špinavém podnikání. Jeho ostrov se stal průsečíkem mezi zájmy CIA, Mossadu a britských MI6. To vysvětluje, proč zůstal roky mimo dosah spravedlnosti. Když vlastníte špínu na Prince Andrewi, blízkého přítele britské monarchie, nebo na bývalé americké prezidenty, nejste jen bohatý člověk, stáváte se suverénním státem ve státě. Vydírání této úrovně není jen pojištění, je to způsob utváření světové politiky. Když se politik rozhodne podpořit návrh zákona nebo zahájit vojenskou operaci, nikdy nevíme, zda je motivován národními zájmy nebo se obává, že záběry z jeho sídla v Upper East Side budou zveřejněny. V 1963 se elity musely uchýlit k puškám, aby zastavili muže, který chtěl změnit pravidla hry. V 21. století píší pravidla hry ti, kdo drží dálkové ovladače pro skryté kamery. Systém má ale jednu zranitelnost. Vytváří monstra, která se postupem času nedají skrýt. V roce 2019 se Epstein stal takovým monstrem.
Jeho veřejné odhalení nebylo aktem triumfu zákona, ale aktem hygienického čištění. Když rozsah jeho zločinů začal ohrožovat samotnou existenci vyděračského systému, rozhodli se ho obětovat. Ale i jeho smrt byla zinscenována tak, aby s ním šla do hrobu i hlavní tajemství. Zmizení videonahrávek, podivná smrt svědků, mlčení těch, kteří se léta živili z jeho rukou. To je klasický očistný protokol vypracovaný v Dallasu. Vzpomeňte si na osud Lee Harveyho Oswalda. Byl zabit 48 hodin po pokusu o atentát na Kennedyho, čímž svět připravil o možnost slyšet jeho verzi událostí. Jeffrey Epstein spáchal sebevraždu právě v době, kdy tlak veřejnosti vrcholil a mohl začít jmenovat výměnou za nižší trest. Ti, kdo to považují za náhodu, prostě nechtějí vidět samozřejmost. Systém vždy odstraní slabý článek dříve, než přeruší celý řetěz. Existuje organizace známá jako Megagroup, uzavřený klub miliardářů vytvořený na konci 80. let. Jeho součástí byl Leslie Wexner, hlavní podporovatel Epsteina a mnoho dalších vlivných osobností. Oficiálně se zabývali charitou, ale ve skutečnosti to byla struktura koordinující zájmy superbohatých rodin a zpravodajské komunity. Epstein byl jejich provozní ředitel. Poskytoval logistiku neřesti, která zaručovala loajalitu v tomto úzkém kruhu. Jestliže se Kennedy snažil zničit monolitické a nelítostné spiknutí, o kterém mluvil ve svém slavném projevu k vydavatelům novin, pak byl Epstein součástí tohoto spiknutí. Jeho příběh je důkazem, že varování 35. prezidenta nebyla paranoia, ale přesná diagnóza. Moc elit je založena na tajných společnostech a uzavřených klubech, kde se rozhodují obcházet demokratické instituce. Pokaždé, když vidíme, jak se vyšetřování Epsteina dostalo do slepé uličky, když se dozvídáme, že klíčové dokumenty jsou znovu utajovány po celá desetiletí, musíme si vzpomenout na Dallas. Je to stejná ruka, stejná neviditelná vláda, která mění masky, ale nemění své cíle. Nepotřebují pravdu, potřebují řád založený na jejich naprosté dominanci. A nyní se dostáváme k nejnebezpečnější části našeho zkoumání. Jak se dnes tyto mechanismy používají k úplnému ovládání každého z nás, čímž se celý svět mění v jeden velký ostrov, kde není místo pro ty, kteří chtějí zůstat svobodní. Další etapa jejich plánů již začala a týká se nejen politiků, ale i budoucnosti celého lidstva. Největším podvodem naší doby je, že údajně žijeme v éře transparentnosti. Říká se nám, že ve světě chytrých telefonů a sociálních sítí není možné skrývat pravdu, ale ve skutečnosti je opak pravdou. Elity se naučily skrývat pravdu ne ve tmě, ale v oslepujícím světle přebytečných informací. Jestliže dříve za dob Johna Kennedyho bylo ke skrytí spiknutí nutné fyzicky zničit filmové negativy a přepsat zprávy patologů, dnes stačí vytvořit digitální šum takové hustoty, že se v něm hlas pravdy prostě utopí. Ale za tímto hlukem se skrývá něco mnohem zlověstnějšího. Plán proměnit celé lidstvo v kontrolovanou biomasu, kde osobní svobodu nahradí algoritmus a morálku sociální hodnocení. Spojení Jeffreyho Epsteina s technologickým světem je klíčem k pochopení toho, kam svět směřuje po Dallasu. Proč Bill Gates, jeden z nejbohatších lidí planety, opakovaně randil s odsouzeným zločincem poté, co byla zničena jeho pověst? Oficiální zdůvodnění charity neobstojí při kontrole. Gates, stejně jako mnoho dalších titánů ze Silicon Valley, hledal od Epsteina přístup ke stejné uzavřené síti vlivu,
která byla postavena na základech vydírání a tajného vývoje. Epstein byl víc než jen poskytovatel potěšení. Byl zprostředkovatelem ve světě, kde se informace o lidských slabostech mění v technologickou převahu. V roce 1963 Kennedy varoval před monolitickým a nelítostným spiknutím, které se opíralo o skryté prostředky k rozšíření sféry svého vlivu. Dnes toto spiknutí nabylo digitální podoby. Projekty hromadného sběru biometrických dat, zavádění systémů rozpoznávání obličejů a vývoj digitálních měn centrálních bank jsou přímými potomky kontrolních metod, které byly vyvinuty na ostrově Little Saint James. Vydírání jednotlivých politiků bylo jen beta testem systému. Konečným cílem je mít vliv na každého člověka na planetě. Vzpomeňte si, jak byl po atentátu na 35. prezidenta spuštěn stroj Mockingbird k manipulaci s tiskem. Dnes vidíme Mockingbird 2.0, algoritmy vyhledávačů a sociálních médií, které okamžitě označí jakoukoliv informaci o spojení elit s temnými příčinami jako nepravdivé nebo škodlivé. Když se snažíte najít pravdu o tom, jaké vědecké projekty Epstein financoval, narazíte na zeď stejného typu článků, napsaných jako kopie. Systém se naučil moderovat realitu v reálném čase. Zajímavé je, že Epstein projevil morbidní zájem o téma umělé inteligence a možnosti stažení vědomí do stroje. Obklopil se vědci, kteří pracovali na radikálním prodloužení života a úpravě genomu. To není jen rozmar miliardáře. To je součástí ideologie nové aristokracie, která se považuje za samostatný biologický druh. Dívají se na zbytek lidstva stejně, jako se spiklenci z Dallasu dívali na Kennedyho, jako na překážku, kterou je třeba buď pokořit, nebo odstranit. Existuje přímá kontinuita mezi eugenikou počátku 20. století, experimenty MK Ultra z poloviny století a současnými pokusy technologických gigantů řídit lidské chování prostřednictvím chytrých telefonů a neurálních rozhraní. Provozovatelem této kontinuity byl Epstein. Jeho úkolem bylo spojit staré peníze a starou moc s novými technologiemi totálního dohledu. Proto byl tak pečlivě chráněn speciálními službami, postavil pro ně ideální digitální gulag. Když se ptáme, proč nebyly dokumenty Kennedyho případu dosud zveřejněny v plném rozsahu, musíme pochopit, že jejich zveřejnění by zasáhlo ránu samotnému konceptu neomylnosti vládních institucí. A pokud se zhroutí víra v instituce, zhroutí se i schopnost ovládat masy pomocí technologií. Systém Epstein a systém Dallas jsou dvě strany téže mince. Jeden zajišťuje fyzické odstranění hrozeb, druhý morální úpadek a technologické zotročení. Došli jsme do bodu, kdy jsou masky konečně odhozeny. Události posledních let ukázaly, že elity jsou připraveny přijmout jakákoliv opatření k udržení své dominance. Vypínání kamer ve věznicích, záhadná úmrtí svědků, cenzura na internetu, to vše jsou prvky jedné velké války proti lidské důstojnosti. Chtějí, abychom věřili v náhody, v bezpečnostní chyby, v šílené samotáře s puškami. Ale každá nová skutečnost, každý únik informací z uzavřených archivů naznačuje opak. Máme co do činění s vysoce organizovaným mechanismem, který se nezastaví před ničím. John Kennedy jednou řekl: nebojíme se svěřit americkému lidu jakákoliv fakta, nepříjemná nebo příjemná. Národ, který se bojí dovolit svým lidem, aby v otevřené debatě posuzovali pravdu a lež, je národ, který se bojí svých lidí. Dnešní elity se smrtelně bojí svých lidí.
Proto vytvořili systém, ve kterém je pravda prohlášena za zločin a lež za ctnost. Zapomínají však na jednu důležitou věc. I ta nejsilnější zeď lží se začne hroutit, když se v ní objeví byť jen jedna trhlina. A naše vyšetřování je pokusem tuto trhlinu rozšířit, dokud se celý jejich hrad stínů nezhroutí pod tíhou vlastní viny. Vstupujeme do domácího úseku, kde musíme zjistit, zda máme šanci z této pasti uniknout a získat zpět své právo na pravdu. Dnes stojíme na prahu okamžiku, kdy čas přestává být lineární. Události 22. listopadu 1963 a 10. srpna 2019 se spojují v jeden bod. Nejsou to jen data v kalendáři, jsou to jizvy na těle lidských dějin způsobené stejnou rukou. Jsme zvyklí si myslet, že pravda je něco, co dříve nebo později vyjde najevo, ale realita je mnohem drsnější. Pravda je cena, kterou je třeba vyhrát od těch, kteří vybudovali své impérium na lži. A nyní, když do sebe zapadnou poslední střípky mozaiky, vidíme nejen spiknutí, ale dokončenou architekturu globální kontroly, kde smrt prezidenta a smrt miliardáře jsou pouze nutné oběti na oltář věčné moci. V prosinci 2022 současná administrativa Spojených států opět odložila úplné zveřejnění dokumentů v případu Kennedy s odkazem na národní bezpečnost. O 60 let později se systém stále bojí ducha muže, který chtěl vrátit moc lidem. Proč? Protože tyto složky obsahují nejen jména vrahů, ale také popis samotného mechanismu hlubokého stavu, který funguje dodnes. Pokud přiznáme roli inteligence při likvidaci Kennedyho, budeme muset uznat její roli v případu Epstein a ve všech klíčových událostech posledních desetiletí. To bude znamenat kolaps legitimity celé západní civilizace. Proces s Ghislaine Maxwellovou byl posledním dějstvím inscenace skrývání pravdy o ostrovu pedofilů. Svět viděl podivnou spravedlnost. Pachatelka byla odsouzena za obchodování s lidmi, ale nikdo z jejich vysoce postavených klientů nebyl postaven před soud. To je nejvyšší forma cynismu. Systém nám dal obětního beránka tím, že utajil seznam těch, kteří využívali Epsteinovy služby. Toto je klasická technika omezeného odhalení, která byla vypracována ve Warrenově komisi. Dejte veřejnosti malou část pravdy, abyste celek skryli. Epsteinovými klienty jsou stejní lidé, kteří dnes schvalují zákony o cenzuře internetu, digitálních pasech a budoucnosti našich dětí. Nejsou jen účastníky skandálu, je to sama vláda. Musíme si uvědomit, že přechod od odstřelovací pušky v Dallasu ke skrytým kamerám na Karibském ostrově je evolucí v metodách zotročování. Jestliže se dříve elity bály vůdců, kteří by mohli vést lid, nyní dělají vše proto, aby se takoví vůdci neobjevili. Každý, kdo dosáhne určité úrovně vlivu, okamžitě spadne na oběžnou dráhu černého archivu. Buď se stanete součástí systému a zašpiníte si ruce stejnými hříchy, nebo vás systém zničí pomocí nashromážděných usvědčujících důkazů nebo v případě potřeby tragické nehody. Toto je chobotnice, o které psal Denica Solaro. Síť, která nemá střed, ale má tisíce chapadel, která pronikají do každého aspektu našeho života. Ale proč jsou tak posedlí tajemstvím? Protože jejich moc spočívá na našem souhlasu a souhlas je založen na nevědomosti. Jakmile kritická masa lidí pochopí, že světoví vůdci nejsou nezávislé postavy, ale kontrolované panenky,
jejichž vlákna se táhnou až do sejfů tajných služeb, celá scenérie se zhroutí. Kennedy se nás na to pokusil varovat, když řekl, že chyba není chybou, dokud ji neodmítnete opravit. Po celá desetiletí jsme odmítali napravit chybu a umožnili tak stínovým strukturám růst do velikosti planetární vlády. Dnes se bitva opravdu přesunula do oblasti digitálního ovládání. Stejné síly, které v roce 1963 skryly podrobnosti o trajektorii kulky, nyní ovládají algoritmy, které rozhodují o tom, co vidíte ve svém zpravodajském kanálu. Chtějí proměnit svět v jeden nekonečný Epsteinův ostrov, kde je zaznamenán každý váš pohyb a každé vaše slovo může být použito proti vám. To není dystopie, to je realita, která přichází, když diskutujeme o konspiračních teoriích. Vydírání se zautomatizovalo a kontrola se stala biologickou. John Kennedy zemřel, protože věřil v muže. Jeffrey Epstein zemřel, protože příliš dobře znal lidské slabosti. Když se podíváme zpět, vidíme, že jejich příběhy jsou podobenstvím o ztrátě nevinnosti celého světa. Už nemáme ten luxus být naivní. Pokaždé, když je další významný případ uzavřen jako tajný, když se kamery ve věznicích náhle vypnou, když svědci stichnou, je to pro nás signál. Signál, že válka o naše vědomí pokračuje. Pravda nás sama o sobě neosvobodí. Jen nám to dá šanci odolat. Architekti chaosu počítají s naší únavou, lhostejností, strachem z toho, že v očích davu vypadají jako šílenci. Ale šílenství je dál věřit těm, kteří nás po desetiletí krmili lží, pokrytou krví nejlepších představitelů lidstva. Musíme si pamatovat Dallas a ostrov Little St. James ne jako staré zprávy, ale jako otevřené rány, kterými je vysávána naše svoboda. Opona začíná padat, ale herci jsou stále na jevišti. Jejich tváře jsou nám známé, jejich hlasy zní z každého reproduktoru. Ale teď už víme, co se skrývá za jejich úsměvy. Víme o nitkách jdoucích do temnoty. A nejhorší pro ně není naše rozhořčení, ale naše vědomosti. Protože znalosti jsou jedinou zbraní, proti které jsou bezmocní odstřelovači, kamery a nekonečné miliardy na moři. Příběh ještě neskončil. Píše se právě teď s každou naší otázkou, s každým pokusem nahlédnout za okraj oficiálního vyprávění. A v této skvělé šachové hře o budoucnost lidstva zbývá poslední tah pro ty, kteří našli odvahu vidět pravdu takovou, jaká je, nelítostnou, hořkou, ale jedinou živoucí.